Ahoj, já jsem Maky a vítám se dalšího Robloxu s Vendou. Nuc. A dneska tady máme po další době zase Color Cube. Nikam jsem se asi neposunula, stále mám svůj štětec mop, nebo prostě mop? Chápeme se. Já bych řekl, že mop. Dobře, tak mop alias štětec s velkýma štětinama. Takže jsem se nikam neposunula, level 16 furt. A mám celkem chuť si to právě zahrát, takže to dám natočit, rovnou dáme dva týmy, tři týmy. Asi to vypadá, že vyhrou asi dva týmy, dám si ten zase modrou, tomu jsem stále neporozuměla, kdo si co vybírá, chápeme se. Já taky teďko furt nevím, já teďko jsem teďko mačkal na jednu věc asi 10krát a furt jsem tam nebyl, já jsem to nechápal. Jako, já nevím, já tady barvu jsem si vybral a furt nic, jo. Takže, taky trošku divný. No. Jak jsem si chtěl koupit teda novej štětec, nebo něco, co tam jako by mohlo být. Chtěl jsem si, ale zjistil jsem, že to stojí nejlevnější 12 000, takže jsem se na to vykašlal. Jo, tak to je fakt hodně. Jinak já jsem taková tam modro-zelená, nebo něco takovýho. Já jsem oranžovej. O, a dá se přebarvovat? A to ti nepovím, ale vypadá to, že asi jo, takže můžeš. Jo, dá se přebarvovat. Počkej, jsi oranžovej, tak tady jsou ještě žlutý, obacha. Jo, to taky koukám, no, já beru zrovna žlutou, protože nějaká holka to tady bere tou žlutou a já jenom za ní jdu furt neustále a furt to zabírám. Taková ta scivinárna prostě klasická. Jo, tak to je Venda právě. Jo. To je právě Venda, já vidím, nebo takhle, já jsem nahoře a vidím tamhle bílý prostranství, tak tam přesně půjdu já. Jo, já teďku brát modrou. Jo, zatím to vypadá, že vyhrávají, jo, že vyhráváte vy. To je dobře, takhle to má být, ne? Ne. Jak ne? Já jsem spadla od někud, kde jsem nechtěla být. Znáte ten pocit, když chcete být prostě někde, jo, tam je prostě to bílý místo a chcete tam vy a pak najednou, ups, jsem spadla a než zase bych došla nahoru, tak to prostě dlouho trvá, že jo? Chápu, prostě na prdě to, že jo? Jo. Prostě, jo. Asi líp se to nedá říct, takže já se i tak zkusím dostat zpátky nahoru, ano, krása. Ano, tady ano. Přebarvíme žlutou, žlutý. Já podměl se zabírám modrou teda, jo, jako pro info. Okej. To je špatně? Aha, ne, vůbec ne. Absolutně, Vendo, dělej to snad, ale. Dělej to nadále. Mně teda přijde docela blbý, teda, no. Že vy jste před náma. Jak si to jako představujete? No hele, asi tady mám nějaký dobrý spojenci. To není dobrý. Jako my jsme byli dobrý na začátku prvního, tak aby to mělo i zůstat. Ale jenom o kousek. No jako jo, ale... Koho sakra? My jsme asi opravdu vyhráli, lidi. Po dlouhý době jsem konečně vyhrála. Nad Vendou. Na prd. Jenom 300 jsem dostal, kolik ty? O 27 jsme byli lepší než vy, jo, nevím. To si děláš legraci. Nevím, kolik jsem vyhrála. Asi něco jako vy. No, já tam teda teďko v tuhletu chvíli mám jenom teprve 6 tisíc, no. Já mám teda necelý 4. Okay. Necelý 4, i tak bych furt dávala ty... dva týmy tria. Či tři týmy, ten jeden, nevím, to moc mě jako nebere. Dva týmy. Rychle, dva týmy. Dáváme dva týmy. Proč jsem tam byl dvakrát? Já tam jsem taky dvakrát. Teďka, jestli teda tam máme kluna či ne. To je otázka. Jako asi tak, no. Já teďko jako taky trošku nechápu, co se sakra stalo. Teďka tam asi nějakýho kluna máme, já si zrovna tady otvírám pití, jo. Právě jsem se polila, super. Tak trochu jsem si otvírala kapresone a tak trochu mi to jako, no, vystříklo ještě na mě. Dobrý. Jinak, jaká seš barva? Já jsem červený. Jaj. Takže nejsme spolu, jo? Nejsme spolu. Když tak to je na prd. Opět nejsme spolu, no. Jo. Prostě smulem. My prostě dneska spolu nebudem, no. No, nebudem. To je tím, jak jsme rozdělený. Tak jo, no. To určitě. Já tomu věřím. Ale možný to je, nikdy nevíme. Ale tak my jsme většinou nebyli, že jo, spolu. Si dobře pamatuju. No, právě no. Ježiš, teďka se mám spadla.
Dobře ti tak. Cože? To nevadí. Já, jde o tady strašně málo jako zabarvený. Jo, jo, je tady strašně, strašně bílá tady, ano. Jako já jsem rád, aspoň jako vím, co mám zabarvovat, jo? Krom samozřejmě tý modrý, že jo? Já nevím, dá se to přebarvovat. Teď jsem ti zabarvil všechno, co jsi zabarvil. To je v pohodě. Jak jako v pohodě? Po mně tady jde ještě nějaký jiný týpek. Než jenom ty. Jsem chtěná. Cože? No. Ale on má jenom myčutku, takže mu to moc nejde. Dobrý. Jak dobrý, je to tvůj spoluhráč, takže to myslím, vlastně že dobrý. A počkej, když máte 4500, kde se jako sakra sebrala? Vy už máte taky 4000. A najednou. Ale vy už máte 5000. No vidíš. Jako, co to je tohle? To prostě asi jako máme lepší tým, no. Asi to bude tím. To je fakt špatný tohleto. Ano. Já jenom dneska vyhrál jenom jednou, to je špatný. To... Co jako? Jo, to je strašně špatný, úplně apokalypsa, že si vyhrál jenom jednou. Jo. Já teda, good, asi jsme vyhráli, dostala jsem, tyjo, 5 kill, čo, tak to je hodně dobrý. No, já dostal 360, no. 6300 skoro. To je celkem dobrý. To je celkem dobrý, stále level 17, takže my máme fakt... 40, 12 a 8400, ty bogo. Asi když jo? Už tak vyšla na těch 12. No, já právě nevím, ten roller, no, ten asi jo, ten bude možná lepší. Asi jo, dáme 3 týmy. Já jsem to odkliknul, sakra, takže já nevím. Nevadí, dáme 3 týmy, dám si poslední hru. Samozřejmě bych byla ráda, kdyby to opět jsem vyhrála já než Venda a že bychom nebyli ve stejném týmu, ale uvidíme, no. Já bych byl rád, kdyby jsme byli spolu jako teda, jo, ale uvidíme, no. No jasný, třeba to je strašná škoda, takže tam třeba není i ta černá jako v nabídce, jako je tam v nabídce, ale musíte si ji koupit, což mi přijde právě škoda, že tam není i jako v tom základním. Jo, no, to je škoda. Že by to bylo strašně dobře vidět. Jsem zelená. Okay. Ne. Ej, bože, my dneska nebudeme prostě spolu, to je prostě na prd. Nope. Dobře, no, tak jinak můžeme teda samozřejmě přebarvovat, tady už tady vidím nahoře, by tam psalo, tam je napsaný, že můžeš přebarvovat, takže prostě přebarvovačka klasická. Jo. Nic víc, nic míň, takže teď se uvidí jako kdo vyhraje, no. A jinak, ne, že ne, ale ta fialová by byla fakt divně, taková vyblitá hrozně. Taková vyblitá. Jako ta zelená taky není zrovna jako něco, co bych si asi někam dala na zeď, jo. To zrovna ne. Musí se nechat, že fakt teďka nejsou moc hezký. Nejsou, no. Uvidíme třeba někdy příště budou nějaký hezčí. Mohli by být. Hele Maki, co to tady zabíráš, jako to je moje, to jsem tady já zabral. Ne, zabral. Jo, tady já jsem to zabíral, tady to je všechno moje. Ne, žádný takový. Ty mi to bereš, a tohle. A neberu. Jo, ty bereš mi to. Já to vidím, jak seš nahoře, jak to tam prostě sjíždíš neúplně. Mydlím to tam. Bože, jo, já jsem to tam brala vlastně předtím, no. Prostě musím to zabrat, no. Zabírej, Vendo, zabírej, jen tak dál. Ale zatím furt prohráváte. Já vím, ale nemůžu s tím nic dělat. Mě to úplně štve. Makino, co tam zase jedeš? Já vůbec, tyjo, já tam vůbec nebyla. Já tě viděl. Ne. Prdlej si viděl. Já ti dám prdlej. Prdlej si viděl. Bože. Jak bože, neříkej mi furt bože. Mám se asi přeměnovat na bože. Ne. No, zatím to tak vypadá. Bože. Hej, nikdo jsme mohli dát takovou challenge, že bychom ti to počítali. Já většinou říkám nějaký jiný slovo, ale to bože je lepší. Ok, tak vidí se, máme necelý 4000, ohohoho, 5 kill, čo jsem zase opět, a vy jste nakonec vyhráli, hustý, pecka, ne, že by mě to teďka trochu sralo, jo, ale jo, sere. Jinak mám skoro 18, takže super, ty máš level 20, o nic, třeba příště to bude lepší, ale i tak si myslím, že jsem vyhrála nad Vendou,
třeba i lépe se mi povede příště. No nic, pokusím se nějak šetřit na ty ostatní věci, uvidíme. My se uvidíme na určitě velikrát, takže doufám, že se vám to líbilo a mějte se krásně a čus. Čus.